Já vás nefotím, já vás točím. No, točíš? Tak úplně bych... Tak... Já to chtěl, jak jste dostali ty... Hej, skoro, že ty nám zadrčku. Ty je díra. Já jste dostali ty chvíliny, tak ne, napadě. Ne, se kopni, počkej, otoč to tady. Ne, ne, díra, díra. Ne, tak toč. Tady, ouj. My pořád kecám, jak kdyby tu nebyl, jo? Ano, díře. Jenom hej, čo jste z budky, opa. Kamu, opa, čumím, co to je. Opa, normálně kamec, víš co? Opa, říkám, co to je za stvoření, vole, to není člověk, vole. Hej, kamo, jedu tady, vol, a čo vím, čo, Brabec. A opět si říkám, jo, to je v klidu, hej. Brabec a kamec, vole, hej, hustě, ne, to nebuchám, že, ano, Brabec. A si říkám, jo, to je v klidu, ještě Brabec, vole, to ještě chápu, jo, je to stvoření nějaké. Jasne. A říkám, jdu, vole, dál. A čo vím, čo, Pavel, čo, co to je, ty, vole, a to Pavel Salamon, víš, a říkám, dál, vole. Opa si říkám, že jsem to mám stále mu takovou Godzilla a tohle. A tak ne? A kedu? A si galec, opa máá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 á
a úplně spoření těch galet. To je pičo taková promocí. No. A úplně se to nevěří. Jo, ono má si peklo u toho. Vyfaral jsi skanky, hej, skanky kamo. Kdybych si zkusil prostě takovou šišku skanku vykuřit, tak to vůbec prostě, ale nedává to, vole. Prostě, zkus. Co, úplně říkáš, co? Co, dáme? To není normální, úplně. Gale, to úplně není možné, prostě to nejde. Co, ano, ale tak jdu dál a prostě mám v sobě tu šišku, vole, s kánkou, chápeš? A jdu, ano, má je Kamila. Počkám, Hej, ne, kámo, to není nic. A já jsem šel, a jsi Kamila, a bohla se zapsem. A to úplně to propletou. Opět se nemám bavit. To je to té populka chyba, kdy dneska. A to jsou ty skanky. Ještě ten druhý. Počkej, druhou půlku, Kamila.